Sayın Anadolu Fizanlı Gülsüzü Tayyip Beyefi'ye yazılı konuştuğum. Ahoj Dominiku, jak se těšíš na dnešní jízdu, na dnešní závody? Já se taky těším, zatím počasí drží, objednal jsem to dobře v tom Sovětském svazu. Dobrý, hele, co ti vyhovuje víc, sucho nebo bláto nebo déšť? Takže dneska asi nic moc, víš? My ti přesto držíme palce, aby si dnešní závody ve zdraví a v klidu užil, aby všechno fungovalo tak, jak má, a těšíme se na tebe v cíli. My taky děkujeme a jeď nahoru, jo, pomalu. A startem.
startovní číslo 16 má Dominik Veselák. Čau. Ahoj. Dominiku, jak se jezdí dneska? Dobře. A kde se jezdí líp? V Přešticích anebo v Jitkově? V Přeštici. Hele, technický problémy zatím žádný? Ne. My tě budeme držet palce, ať se ti krásně jede, a už v pohodě odjedeš i tu poslední rychlostní zkoušku, jo? Jo. Tak jo, díky za rozhovor, čau. Čau. V rodině Veseláků, tentokrát je to Veselák Dominik. Dominik je třetí ve své třídě a deváté v juniore. Pane Dominiku, jak si pijeme? Asi lepší, protože brácha jak za tebe bojuj. Ale holky tě přidají poháry, prosím tě. Přidají tě dárky. Jak se ti jezdilo ještě, jak jsi spokojený, dobrý? Takhle, dámy a pánové, celkově 20. startovní číslo 16, Dominik Veselák. Dominik je třetí ve své třídě a v juniorech 9.